Čau, to je Tareky Michal, vítám vás u 113. dílu mojí nekonečné série a jak jste jistě uznali z názvu, tak dneska teda půjdeme do těch opuštěných dolů, co jsme našli v minulém díle při tom timelapsu, když jsme byli v těch velkých jeskyních, čili tam dneska půjdeme. Já, možná se dívíte, proč jsou takhle tři těžící díly po sobě, to tím, že teda zítra, což znamená 27. října, od té 9:30 dopoledne bude livestream, tam vidíte, že už jsem se připravil, že jsem si vystavil tu věž z Netherracku, to hnedka za začátku toho livestreamu půjdeme skopat. Já s malinko neslabím tu hudbu. Tak, čili já tady se nemusím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska tam máme pondělí, 26. října, teď je 9 hodin dopoledne a přibližně na těch 24 hodin začne ten livestream, takže nějak tohleto video bych chtěl ještě dneska vydat, čili proto mluvím takhle do budoucnosti. Bych to ještě dneska chtěl vydat tohleto video. Dneska otočím, tak ho dneska chci vydat a nebudu říkat co, teď jste se dozvěděli, že tam budeme kopat ten quartz. No. A potom budeme dodělávat tamhle tu tree farmu. A to klidně řeknu, budeme dodělávat tamhle tree farmu, uděláme tomu střechu, popřípadně doděláme i patra. To se fakt malinko neslavím. Doděláme tam ty patra a no. Patra tam doděláme, popřípadně to už zasázíme i stromama a uvidíme, jak to bude vycházet časově. Samozřejmě bych chtěl taky spořit už konečně tohleto, to už je tady hrozně otřesný. Tak jo, čili já se asi můžu i připravit, čili točky nemám, bloky nemám, jídlo. No, možná si nějaký přiberu. Uvidím, tady to, tak to vypadá s tím. Pálí se, pálí se. Výborně, už se pálí poslední písek. Ne, těžil jsem toho vůbec málo, říkám, byl to plný inventář, takže tady to už je, tady jich je posledních 7. Tady se pálí poslední písek a tam už se to nevešlo, protože jich tam je jenom takhle, že tam není stak, tak jo. Takže by to mělo být teoreticky brzo přepálný, zase to teďka bude pozastavený, protože budu v jiných čancích, takže trošku na prd, ale no, uvidíme. Takže to budou potřeba, že ty točky, takže ty jsou ve třetím patře, protože tam je koul. Kaš, jasně, takže šmaně, vypadni ty potvoru jedna mizená, nevím, proč se tady furt spawnu, jo. Tak ránil jsem ti život, můžeš mi být vděčná. Já jsem tam také těch 15, plus tady si vezmu, abych měl plnej vztah, takže hop. No. Korýly, tohleto. Tyčky. Potřebuji tyčky, máme tu nějaký tyčky? Nebo už nemám žádný tyčky vůbec. Kaž tyčky, tyčky, tyčky. Tyčky tady. Já si nemám žádný tyčky. Ty kam se mi ty tyčky furt ztrácí, vždycky tady byla miliarda tyček a už tady není dlouho žádná. To si... No počkejte. Tady toho moc není, to si to znamená, tady zabudu potřeba stejně. Já si pamatuju, tak to vypadá, že to mega taky, že to měla někde na tu střechu. Píška, že tady něco je? No, tady to je dost. Čili asi... Tady to vezmu 8. Děláme si ty točky. To jungle zřejmě jsem už ani dlouho nebyl, že jo? Ani nevím, kdy tady je. Ježiši Kriste. Aha, to jsem neviděl, že takový k druhý ten frame může se takhle prohodí. Co si vezmu, takhle si vezmu třeba z těch třech. I samozřejmě tam dřevo bude možnost si natěžit, ale Ježíš Krista si hodně krumpáč. Ok, čili... Vidíme, jak tohle vypadá. Mám tady nacvaný souřadnice, že se dáme zase port na souřadnice. Říkám, jako před tím livestreamem nechci dělat nic závratného, že proto jdeme takhle těch dolů, jinak bych si ty doly nechal na díl. Na nějaký pozdější díl. Momentík jenom, za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, čili já si obnovuji zase stopky a když jsem to skončil, omlouvám se, musel jsem tady něco udělat ještě. No, říkám, když jsem to skončil. Jo, že teď mám napsané ty souřadnice, že si dáme port na souřadnice, protože rozhodně se mi tam mít nechce, je to někde 1000 bloků odsud. Tady když si pustím souřadnice, tak tady jsou X411, tam to je X1283, Y66, tam je Y31 a Z-ko je 195, no. A tady je 258, takže říkám nějakých 1000 bloků, to je odtud, což se mi tam rozhodně jít nechce. Jo, krávy jsem si zase malinko přitáhl párkrát. To je nic zajímavé, proč jsou ty blbky vždycky v tom,
Čekejte, kolik jich tady je? Já jsem přijde, že tady malinko laguje, mám tady u toho 13 FPS. Typiko 480, wow. Člověku se to nezdá, ale to trošku namnoží a... Oh, už je tady přes tak železa, výborně. Můj stream musí být zbedneme potom zítra. Tak, či na toho se musím díl prodlužovat, dáme si ten port, ne? Tak si zničí, dobré. Tak jo, čili... Připravte se na port, bude to rychlovka, takže to je... P... 488, vždycky někdo se mě ptá, jak se to dělá, takže je to omítko, to P, váš nick, je jedno jestli s malýma nebo s velkýma písmenama. Já mám třeba Goro 488, to Gčko má velký, třeba líka zkusit něco napsat do chatu, takže... Až tak to napíšu, tak tady vidíte můj nick. Ale to je jedno, že počkejte, že to je omítko, to P, Goro 488. Teďka píšete ty souřadnice bez X, bez Y, bez Z bez a podobných píčovy, prostě jenom napíšete ty čísla 1283, 31, zapadá sluníčko, to máme akorát a 195, píšete to X, Y, Z. Tak, čili, a zmáčknete Enter, a už vás to portuje. A jsme tu. Jo jo, jsme tady už. Tady koukám ještě železo, čili proto si teďka skočíme. Já nemám dostatek perel. Ne, ne, já nemám dostatek perel. A určitě je budu postrádat, já už to vidím. A nemám ani bloky. Šmaria. To já aspoň musím teďka nakopat rychlost nějaký šuter. Kop máme. 27, ještě si dokopnu jeden. Dobré. Jo, že to je, kdyby bylo to železo, mámo. Tady dokonce i uhlí, to ani nebylo vidět v týtně. Takže, nejak, dneska to nechci dělat timelapse, timelapse byly teďka dvakrát po sobě, takže dneska to zase bude normálně komentovaný video. Takový old school let's play. Bez timelapsu, pokud možno to zkusím bez střihů. Tak, že kdypak máme ten důl začátek nějaký. Kdypak je? Ale jsem říkal, že potom půjdu na konec, tam ani nešel. No říkal, spíš jsem to psal do chatu. Ale jo, byl jsem tady, ale nevytěžil jsem si tady vůbec železo, takže... Počkejte. Hop. No tady jsem nechal uhlí. Tyjo, jak jsem to tady těžil, tady je všechno nechání ještě. Všechno matroš. Šmare, už to začíná. Tady dokonce ještě neprozkoumaná jeskyně, tady taky. Tyjo, jak jsem to tady těžil teda? No to bylo tenkrát asi hodně, no. Padalo to dolů, je mi to úplně jasný. Počkej, tady to ještě tak ještě prosvětlíme. Dobré, tady už jsme byli, jo tady tu kytku si vybavou, tu žlutou. Hop, hop, dobré, nic. Ježišmar... Nebo hnedka vlastně, že to neskočím, protože jsem se na blbec nerozeběhl, že jo. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Já ten zombík mě tady rozněvadí. Já to bojím, že mě sem přijde dozad. Víš, jako se s tím brněním se nemám čeho bát, ale já se vždycky spíš leknu. Víš, jako že bych se bál o život. Hej, já si tam zase zapnu písku. Štěte mě. Potvory mizerní. Co mi želízko, budeš moje, budeš moje. Hop. Výborně. A kaj takhle si jenom těch dolů, takže pozor. I need perl. Tak pojď perlu. Co tady? To není nic. Tam jsme koukali vzadu i byli, takže... A chci se tam nejdřív podívat.
Jasné, si to pamatuju, jsem si vytěžil jenom ten matroš, myslím, že tady byl nějaký kou. A výborně, konec. Takže máme první chodbu prozkoumanou, no tak to je dobré. Tam uhlí, všechno. Koleje si brát nebudu, železa mám doma dost, takže to nepotřebuji nějak. O, tak mi to pejdu. Čekejte, dáme i kachci. A to je poslední perla, no výborně. Čekejte, jeří tady do spodní. Jo. To dokončí zase, takže pozor. Myslím, že hodíme točku a jdeme nahoru teda. No, tady to je zastavěné, tam něco není. Dobré, nic nám nehrozí, aspoň. Já ti si klidně můžu dát do inventáře ty šuty. Oh oh. To není dobré. Shit, tohle není dobré. Pojď sem. Nelekni se, nelekni se. Stejně jsem se o trošku jako jak se tam objevil. Fuj. Já chci pohodový Minecraft prostě. Po prozkoumávání těžení a procházení se mezi kostičkami. Já se tady nechci potkat. Jak vůbec. Not good. Počkej, já tebe chci ještě zabít, že ty už mě tady hrozně dlouho staneš. Proč jdeš pryč? Je, on se buknul. Jak vůbec. Sakirkou jsem tě zabil. Ale pak já to dneska chci prostě na pohodu. Já se tady nehodlám lekat jako. To fakt ne. Takže jsem včera znovu koukal na Pedrovu Antiodon, tyjo. Jsem teďka zvlášť trošku vynervovaný z toho. Sice jsem to už viděl, ale podal jsem se na to znovu a nebyl to dobrý nápad, věřte mi. Já si co dostanu, dobré. Se shift, kolem bodku. Chci to brát takhle po patrech, takže to znamená, že když pojedeme tady to patro, potom pojedeme do těch spodních. OK, tak tady nic není, že stejně přece nemusím dát sem. Jo, protože já beru všechny štěrk. Ty vole, proč je tady všechno zasypaný štěrkem? Taky jsme tady úrovni. 35, jo, to je celkem vysoko ten důl. No já mám pocit, že tam potom nějaký partie vedne níž, takže uvidíme. Bylo by dobrý, kdyby tady třeba našli diamant. Tohle vlastně teprve po druhý, co jsme na první konečný sérii v dole, co? Tenkrát jednou někde skoro před tím rokem už. A teďka. Potom tam někdy na jaře a teďka až. Tady něco nahoře je? Není. A já myslím, že to vlastně má dvě patra. Tak, takže uvidíme, jak to tady vypadá. Takže další chodba je prosvětlená. Ti ještě dotěžíme, všechno z nich chci. Když už to tady takhle pěkně na mě čekalo. Bůh ví, jak dlouho tady ten důl je. Ne, chce se mi tam nahoru asi ne, co? A já tady nejsem, abych prozkoumával jeskyně. No, tam je důl, takže tam si můžeme ještě tak vrátit potom. A tady je taky nějaká chodba. Já tady nejsem o to, abych prosvětloval jesky, já jsem tady dneska o to, abych šel do dolů. Jesky jsme dělali minule. Dva díly. Ach jo, no nic, tak jdeme na to ještě nejtrh, vytěžíme to železo, potom se tam vrátíme a bylo ještě myslím nějaký železo, takže to se taky vezmeme. Jsem uhlí všechno, dobré, tady ještě něco je. Ach jo. Tady fakt nějak moc štěrku. No se mi to jenom zdá. A poslední dvě točky z toho staku. Ty já mám u sebe bordel. No co a potom se ještě tak budeme vyhazovat. No. A
Takže pletačky. Po zkušenosti z minula jsem dneska schválně zvědavý, jestli mě zase to dřevo všechno dojde. No co, až tak víme, že nad sebou máme tajgu, že tam se již tak můžeme kdykoliv dovytěžit nějaký to dřevíčko. Nějaký ty stromy z kavce, a ty stromy tady budou sloužit jako torčky a budou tady navždy svítit. A to, co mě ještě tak zase jako dřevo zůstane, tak to využiju na tree farm, nebo to. Já pochybuju, že to, co vám v té čase, tak mě vydrží. Láva, tady jsem v jaký úrovni? 15 už. Docela slušně klesám, docela slušně tady jdu jako do těch domů. Zdaluju se od dolů, což je, hele, tady jsou. Tady jsou zrovna třeba doly, tady je možná nějaká chodba. No. Berem samozřejmě všechno, co tady u nás čeká, že jo. Je, za to, výborně. Dneska první za to. Kolik to tady bude? No, tady je celkem dost. Kaš? 6? Výborně. Tady to máme dneska první za to. Výborně. Samozřejmě pojede taky do výpalovny. A musím se tam tady nejdřív odníst to sklo. Tady to už by se nám všechno nevešlo, ještě bychom si tu výpalovnu rozpil. Tak, výborně. Hop, hop, dobrý. Počkejte, já se tady ukážu služebnice, když jsem si sem potom chtěl dát por, tak až by. Dobré, to mi stačit. Hop. Hop, elementy. A redstone s lapisem na konci, no pěkně. Je v takovýhle vejce, by ten důl byl, ukáž? Ve 12, no, no. Tady panečku. Si myslím, že už bych třeba nějaký ty diam měl. Wow, taká 13 lapisů. To už si klidně myslím, že bych fakt nějaký ty diam měl, kdyby ten důl byl v takovýhle hlíšce. Další redstonek. Takhle to je... Takže místo červený tam není taková ta světle modrá štyrkysová, to bylo pěkný. I can I do deal zatím, ne? Já jak se smál. Já tady bylo hodně koulu, bylo velký náziště. Já jsem si nevzal kraftě. Teď jsem si to uvědomil, že bych zase potřeboval dělat bloky a že si musím zbytečně potřebovat další 4 dřeva. A nebo mi další kraftě. Který už mám někde půl staku v těch čistkách. Teď jsem si to uvědomil, no. No tak jdeme tady do těch dolů, no. Když už tady nás takhle pěkně čekají. Yeah. Aspoň něco. Tak se mohlo stát, že bychom si odmazat nevzali vůbec nic. Ještě nejdřív prosvětlíme tady tu chodbu, že tady to vypadá, že jenom nějaký takovýho oddělený křídlo, no jasně, tady nic není, skoro žádný chodby. Tady byly jenom tady ty dvě. Tady potom půjdeme tam naproti, jak jsme to viděli, k tomu bylo to uhlí dětka. Co je přes tu jeskyni tady naproti. Dobré, máme. Nic tady ještě bylo? Já jsem jenom vzdál. Takže tady necháme ten minecart, ten ničit nepotřebuju. Trošky tady u něj jsou, že poznám, že už jsem v něm byl. No, a tady jsme byli, ne? Jo, tady ta trhlina hnedka. OK. Takže... Jde to na své vytěžit, jak po čelízko. Berem. A jo, ono jsem ho vzal, že to jsem ani musel rozkopávat. Hele, hop. Dvě chodby, tak nejdřív asi pojeme tady dolů, protože ta vede dolů. Bugá voda, počkejte. Wow. Ne takhle. No, už není bugá. No, ale tady se nikam dolů nevede, takže... Ani když by tady nic, ani tady ani není, takže... Tak mám jenom tady ten kou, hop, dobře. A zkusíme ve štěstí ve druhý. Tak ještě kratší. A není tu hluklá voda. Hudba nám začíná hrát, takže... Víš, tady je to taková ta jiná, taková ta divná. Není to vlastně ta divná, už vím, co to je za hudbu. Tu. Je jo. Tu. Tu.
Jíra, jíra, láva, kurňa. A to ne, ne. Já to ne, Mila, ne. Do prdele. Ale Milan, co tu už kurňa kecal. Goro, samozřejmě. Já se bojím, že když odkopu ten kouř, že se to propadne. Dobrý, nepropadne. Nic tu. A my potom dal... Jo, tady ten most, ten pěkný, to si pamatuju. To si pamatuju, tady to. A že jsem trošku zamotal. Tady něco bylo? Bylo. Ale už jsme tu byli. Počkejte, to se mi tady nelíbí, tam jdu. Máš po ptákách, lávo. A tady jsme nebyli. A jakou to má tady návaznost? Jasně. Všechno si tady vykopu, všechno bude moje. Všechno si to odnesu domů. Všechno využiju ve výpalovně. Ty už mě bude básník normálně. Tady jsem na tom mostě, ne? No jasně, tady je ten most. Ano, to je možná nějaký druhý, protože ten první je tady. A tady byl musím někde ti hodně pavučin, tady by měl být někde ten spawn potom. Spawner samozřejmě. Jak to je vlastně správně vyskoňovaný? Spawny? Jo, tamhle je, co vidím. No, teďka hrad na obtížnost, tak už tady bojuju o život. Pavouci všude možně. Jo, ne mrtvý, jak bych jsem chtěl, počkejte. Já když skočím ještě tady na to horní patro. Želízko. A rozhodně mě točky. To mě ta jedna nemohla zůstat. A já jsem ji položil ještě tady na tu stěnu, ty on už máme zase uhlí. Na chvilku začneme pomáčku zase vyhazovat, jo. A dělat krafták a kou bloky. Do spodního patra zajdeme potom, teď chci nejdřív sem. Tady se měl někde most, vlastně. No, svítíme, svítíme. Tady jsme dokonce i byli. A tady se podle mě propadne, ne? Ty vlastně. Ty jo, podcením to ten Minecraft. O, co to tu je? Wow, velká místnost. Hodně velká místnost, hodně železa. Wow, to je velký. Ale těch jeskyní dneska nechci. Vytěžím si jenom takhle to, co uvidím a půjdu zase. OK, maximálně tady tu osvíci, takže ta vypadá, že je krátka. Jo, tak jenom vypadá. Mhm. Toho jsem se přesně bál, toho jsem se... Ale výborně, hele. Hop. A tady, kde jsme ještě viděli železo, tady. Především myslím, aby těžit i to uhlí, ale jo, já ho vezmu. Hodit se může vždycky. Na pročky třeba. A tohle bych se hrozně rád zbavil, počkejte, ho. Jo. No a ta voda je takováhle potvora, jasně. A ve klid. Já ti zavřu kohoutek. Spotřebuješ moc vody. Takže bohužel... A neplatíš, takže bohužel jsem ti musel uzavřít kohoutek. Odvolat se můžete na příslušném orgánu. No, železo. Tak, takže... Hodně železa, hodně koulu vidím. Máme zase natočené třeba 20 minut, no to snad ne. A dneška to tady do Prosku mám jako. Protože... Tak se chci ještě vrátit dneska domů.
Jak napadlo, jsem si možná, když jsem byl doma, jsem si mohl napsat ty souřadnice, co jsem si ukazoval do videa. Tak jsme si potom zase dali port. Protože já bych si zítra byl připravený na live stream, To se na ten live stream tak těším. A co vydaří jako ten, jako ten náš první, se zekne, co mě. No ten je teďka někde 15 lajků a přes to zhlídnutí už tam je, což je pěkný. Což je hodně pěkný, to jsem nečekal. Já jsem čekal, že na to budou hejty. A vám se to jako líbí. Jsem fakt za to rád. Takže... vidíme, jak to bude vypadat. Kde pak to jsme byli? Tady jsme byli. No jasně, tady je ta velká místnost, tak já ještě tak dobře svítím to. Výborně, zase jsme to nakonec vrátili. Aspoň dobrý, že se ty jeskyně takhle jsou jakoby dokola. Že se vždycky vrátí na to původní místo. Takže začínáme. Já už myslel, že slyším skeletona. Jú, důl. Další jeskynka je bezpečná. Černá jsem takhle, hop. Jo, že jsem viděl to železo tady. Tak, pojď blízko. Kolik už mám schválně železa? Staka 21, výborně. Mi to tak teďka perloxí tam tak krásně vidím. Ale musel by to jako skákat a bát si, že to nepřeskočím. A že někde dolů, že někde zaučím dolů. Ty jo. Co jsem myslím nahoru? No a koukej, už jsem tady, tak... Hele. Wow, tohle je pěkný, počkejte. Myslím, že mám náhledák do videa. K tomuhle videu spíš teda. To se mi tady nelíbí, a že pryč. Vlastně dojde do točky. Já to už někde třetí nebo čtvrtý stav, co jsem tady spotřeboval. A ještě určitě daleko nejsme u konce, co mám tak zkušenosti s těmi opuštěnými doly. Takže tady těch 8, teďka z toho stavu střelnu, hop. Dobré, tam už nejdu, tam vidím, že je konec. Takže pojď, hop, hop. Sem. Když tady to dotočím, tak to hnedka půjdu zrenderovat. Mají tím si budu třeba koukat na nějaký film, mám stažený teďka svůj to. Nevím, jestli někdo z vás zná, pan Popper a jeho tučňáci. Takže určitě se na to budu tipu. A slyšel jsem, že to je prý dobrá sranda, že to je prý sranda, že se vám to zajímá, jaký to bude. Nedošel tam. Že jakmile se to bude renderovat, tak já se na to půjdu podívat. Tady je uhlí, to si ještě rozhodně vezmeme. To jsem předtím viděl od naproti, když jsem byl. To si vybavu, takže pojď, jo. Všechno. Ne, ještě iron. Já vím, že jsem taky viděl, ale nemohl jsem se teďka vybavit, kde byl. Je, tak. Dobre. No, kvůli. To teďka si ho... Ne! Ne, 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 ne. Pusně, pusně. Kurva, jak se to kope dlouho. Na to nemám, to ještě pomalejší, jsou obsidian. Kdo by to řekl? Krumpáče, ty to jenom tomu paušimu prošmejdnete a je to. Jsem čekal, že to bude instantní v podstatě a mohl ty ho se to kope 3/4 hodiny. Než to bude začínalo praskat. No takový ty brzky, takový ty brzky nový efekty na tom, když něco kopete. Jú, vede to dolů. Úroveň 30. Ještě nejbou diamanty. To je furt vysoko, tak ho třeba ještě jako těch 20 bloků níž, aby jsme byli. Tady jsme něco měli, já potom, že bych tam šel dneska o ty další chodby. Tady něco tam bylo? Ne, výborně nebylo, že potom můžeme jít veselé do té další chodby, to tady byla. Dobrá, tady a tady, hop. A se to povede dál, OK. Co to zase je, pane bože, teďka chci k tomu spawneru a zničit ho. Ježišmarja, já se vždycky do toho buknu prostě. Kde byl ten spawner? Nebo někde tady, ne? Nebo se pletu? No, nejsme třeba ještě nebyli, jo, tady je, výborně. Aho. Ale uhlí.
Aspoň něco. A to bylo takový trošku další, bez materiálu, a teďka se něco vytělíme. Krupáč se začal být takový divně zelený, 801 ještě tam je, ale tam unbreaking, takže v podstatě, čekajte, že 801, 800, tak schválně 1, aha, počkejte, že tam na tom unbreaking, tak proč to poubírá? Mělo by to být vždycky, že jakoby jedno to durability, že by to se mělo nejdřív vykopat 3. XP. Ne, musím tam dozadu, ale já to tady usvítím. Hop. Když tady teda nic není. Doskočím tam nebo tam nedoskočím, co musíte? Počkejte. Uvolníme si prostor. Tím myslím kompletně. Geronimo! Jsem tam. Co jsem jumper, co? Teďka chci dáme nahoru, když tam jsme ještě nebyli. A železo ještě. Tak proto si nejdřív skočíme, pojď sem. A jaká chci sem nahoru do horního patra. Počkejte, tady, kde tady, tady. Maka. No tak jako tady by odřevo nebyla noc, že by se než to stydil tady to, no. No hop. Krásně jsme to propojili, ty ale takový, ty tady ten druhý měl přijde takový nějaký divný. Bych pravdu řekl. Má hrozně krátký chodby, protože mě je nějaký, nějaký celkově malý. Tady jsem měl být takový to dřevo, ne, tady to. Teda ty jsou soupy dřevo. No, že ještě něco není, tyjo. Mě fakt je tady taky nějaký malý. Takový divně malý. Mě to hrozně přijde. Nebo jestli to je jenom moje zdání. Nevím. Prostě mě to přijde takový malý tady ten důl. Nemůžu si pomoct, ale mám z toho takový divný pocit. Někde je prostě ještě miliarda chodeb, jo, že to jsou někde třeba... Někde za šutrem, jo, že teďka si zkuste to najít, že jo. Co jsem to chtěl ještě, tady jsme byli, tady jsme byli, jo. My jsme všude už byli. Tak jako samozřejmě to nevadí, já nemusím mít dvouhodinový díl. To bude zítra ten timer, počítám, že mohl být tak dvě, tři hodinky dlouhej. Uvidím, jak mě to bude bavit, uvidím, jak to bude bavit vás, jo. Tohle chci mít jako klasický hotspot, kolik mám na to, 31, no. Konečně aspoň něco. Můžu vytěžit se. No. Vlastně došly torčiky, fakt. Za chvilku mě dojde i... Mám poslední slot volnej. No tak, vyhodíme stringy, vyhodíme tohle, vyhodíme tohle. Vyhodíme tohle. Spolu uděláme koubloky, to už určitě vyjde. Tak jo, máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, máme určitě na stack. Na stack potřebuji 9, takže to jsme zvládli. Tady je hodně lávy. To se mi ani tolik nelíbí. A když se vám podívám, že tady se dá trošku ještě projít. Ty vole, tady je hodně lávy. Čekejte. Tam je tohleto. Dobře. Fuh, já už myslím, že tam mě vyteče. No, naštěstí máme kousek ve vodu, že by se vlastně nic moc nestalo. Ježíš, proč jsem dal točku? Pojď sem. Aspoň jsem ji zachránil. Ach, to by bylo zbytečný, jakouhle točí. Ježiši. Já už myslím, že teď naučím do díry, já myslím, že tady je díra. Tady někdy podle mě poblíž bude zase ta trhna někde. Takže to je všechno jako děsně v kruhu. Hlavně mi napište, jestli si to považujete taky, když tak na to video koukáte, jestli si fakt myslíte, že tady je všechno v kruhu. A? To no. Takže zahodíme pozůstatek pro skeletonovi. Trošky mě hodili tady do té váby. Vím, že to už najdu, takže... To necháme despawnout, hop. Sem, pojď sem. Lagy. Dobré, už nejsou. Už mám vlastně krásných 50 FPS. Uhlí. Udělal jsem to, nebo jsem kudy neslyšel ovci? Já už normálně blouzním, já jsem normálně tady slyšel ovci. Ty vole, já fakt slyším ovci. Počkejte. Tak buď to už vážně blouzní, nebo nevím.
Ani nejdu tam. No takže to museli taky slyšet, počkejte. Teď jste to museli určitě slyšet, protože teď se jich vám slyšet fakt dobře. A já jich chci najít, protože bych rád zjistil, jak se sem dostala ovce. Do hloubky 46. No, teoreticky může být blízko povrchu, ale. Jak jim dobře je prostě divný ovce. Počkejte, já se vás zkusím vrátit a zkusím jim schválně najít. Jenom mě fakt zajímá. Kde to jsem? No, já spíš kde to jsem, že to bych asi nepoznal místo. Jaký jsem třeba biomu? Taiga. Nevím. Zase mám plno, co vyhodíme teďka. Faint. Potom vyhodíme hnedka ten štěrk. Já se chci vrátit, já chci najít tu ovci. Nebyla ta potvora. To bylo tady nahoru. Tady vlastně teďka ta láva, jasně. Shooter, potřebuji shooter. Hop. No tady. Tady schválně chci najít teďka tu ovci. Zameč, zabeč, nebo já nevím, co děláš. Dělej. Tady je úroveň jaká? 56, už tady vždycky může být kopa vrchu. Počkejte, já se schválně zkusím vykopat. Ani jestli se někam prokopu, nebo jestli najdu. Teďka jsem vážně zaujatý jako. Hudba nám začíná hrát? To ještě se tady dobuje povrch, co? No jasně, jsme na povrchu. Kdyby to ovce blbá. A zase zapadá sluníčko, nevychází. Tady je ovce, tak tu jsme možná slyšeli. Tady jsme možná holka slyšeli, co? Chut, já jsem si úplně říkal, to kde stál, nebo tady ty jsme možná slyšeli, to je jedno. Ale les? To tady to neznám, tady to je pěkný. Teď to zatoka je hodně pěkná. Počkejte. Dal se klidně screenuju. Tady to je hodně pěkný. Kde zpátky? Počkejte, už to nějak moc hraje. Tady to si vrátíme zpátky. Tak. Takže záhada vyřešená, byli jsme blízko povrchu. To je můj závěr. Teda... Ty jo, ovce. Normálně já v podzemí slyším ovce, no tak. Co jsem to teďka chtěl? Já jsem teďka chtěl, především co jsem chtěl. Jo, zjistit, jestli tady jsou ještě vůbec nějaký chodby, nebo jestli už máme všechno... To prdele! Teď jsem chtěl říct, že bych si klidně hodil perlu klidně dolů, jenomže já jsem vůbec zapomněl zmáčknout shift a přece jsem skončil dole. Tady jsme byli? Jo, byli. Jo, my jsme tady všude byli. To není možný. Tak bych aspoň věděl, kudy ven. Ty již tuším, jako. Ještě se zase vrátíme přes branchmen. Tady tudy podle mě někde. Tady dolů ne, pokud se nepletu. Je někde teďka branchman. Já se říkám, pamatuju přes nějaký směr. Tady ne. Tady dolů. Tady dolů, tady si to pamatuju patně. Schválně to zkusíme teďka najít. Minule se mi to povedlo. Doprava. Ono to určitě bylo doleva. Nebo ne? Ne, ale tam jsme nebyli, takže tam se ještě jdeme podívat. Kurňa, mám nějaký chrapat. Ne, nevím, že jsem. Nejdi jsem, takže hop. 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 No, třeba to tu máme, kou nějakej. Jeskyni. Teoreticky jsem se mohl vrátit tam, kde jsme byli předtím. Víš, to už bych asi nenašel tu ovci. Takže bylo zatažet, teďka tudy podle mě, ne? Tady tudy? Teďka počkej, teďka mě nechce přemýšlet.
Asi tudy. Určitě tak tipnu, tady. Ne, tady nebyly ty diamanty. Nebo byly tady ty diamanty tenkrát? Jo, tady byly tenkrát ty diamanty. Tady takhle někde, pokud se nepletu, nebo ne. No to bylo někde jinde. Ne, tady tenkrát byly diamanty, už si pamatuju, že říkal ještě odkud jsem přišel. Počkejte, tady vím, že jsem přišel někde ze zhora. Tady vím, že jsem stavil ty sloupy, takže. Ale jsem se tam potom dostal, že počkejte. Tady vystavíme další. No to teďka zkusíme najít, jo? Držte palce. Počkejte, tady vím, že jsem přišel ze spoda. Já to možná ještě fakt najdu. Tudy. Potom tudy. Teď jsem trošku zmatený, teďka ne, možná tady tudy, ne? Ne, to jsme se vrátili v kruhu, takže tady tudy ne. Kde byl obsidian? Tady. Teď není odkud jsem přišel ani. Jo, tady? Takže víme, že nahoru ne, ale tady jsme ještě nechali uhlí, takže to si vezmeme, ne? Jako zůstat tady vůbec nemusí, že jsem se už pravděpodobně teďka už nikdy nepodíval, když mám rozkoumaný ten důl. Tady už to zůstane navždy takhle, jak to tady nechám. Je štěrk pryč. Kousy vzít. Nic víc nepotřebuji, takže jdu. Ne, tady nic není. Počkej, jsem nějaký zmatený. Já vím, že jsme tady tu vyšli, že jsme šli takový tím směrem, jako teďka běžím. Počkejte, tady možná? Ale trhlina, výborně. Tady není důl, což je dobrý. Já jsme někde nahoře něco stavěli, už nevím co. Počkejte, tudy. Tudy teďka tady, tudy mám ten pocit. Aha, jsme tu. Našli jsme to, tady byly tenkrát někde ty diamanty. Takže bychom, počkejte, já jsem mrknul, kolik máme natočit, že bychom se šel klidně ještě na druhou stranu. Kaž? 41 minut, já to mám ještě se mrknu v rychlosti. Ten film má hodinu a půl, čili to by se mohlo stvínout renderem. Než to dokoukám. Ježiši Kriste. Aspoň něco jsme zachránili. O, tady to je velký. Tady je velký vodopád, tam jdu. Tak si zastavit totiž. Hop, nahoru. Musíš plavat. Ježišmarja, co to zase je? Za proudy zrádný. No tak, kde je konec? Co? Jeden konec. Jo, tady. Čivo, to je hodně vysoký. Jaký jsem tady vešce? 40, no. Ježíši Krista, ne, já tady když jsem. Když jsi sem, tady se chci vědět, že podívat na ze zhora, jak to vypadá. Kaž, zavřít. Tyjo, tady to vypadá drsně. To máme dole. Železo, a to asi bude takový trošku nepřístup. No, tyjo, hustý to tady je. Skočíme potom do té vody. Snad to stihnu, než zmizí. Ale jo, skáču. Snad to se... Dobrý, nezabiju se. Já jsem se trošku bál, aby tady ta tekoucí voda tenká nebyla jenom prostě, že to... Že to vůbec se pán nezbrzdí, a štěstí zbrzdí. Jo, to bylo hustý vodopád, to bylo hodně velký. Ty torčky jak jenom vedou nahoru. Železo. Kašu ani. No vidíš, tady to už jsem si možná celá mohl vzít, kaš? Když už jsem tady, tak se rovnou vezmujte, to je to souvisí, je to souvisí. Nerad bych se propadl. A ještě někde tady bylo, myslím, ne? Nebo ne? Ty železa je tady hodně, ale... Dobrý, můžeme dolů. Přidatelný stráhli to slidíčko jedno. To jsem teďka chtěl, tady to si vzít a tady to asi bude říkám nedostupný, takže pozor, ale můžeme to zkusit, počkejte, hop. A pravděpodobně za chvilku schoří. Ukáž? No nemusel, aby ukáž. Výborně, zachránili jsme ho, ale mám plno, já mám dva taky, tři taky dokonce. Takže jdeme craftit.
Zajíbí telefon, ale tu chvilku to vydrží. Ještě. Uděláme se tak kou bloku, ale mám 8 hodně místa, ukážu. To zkraftit co nejvíc, takže pojď. Dva řádky ještě dáme, sledujte ho. 19, co se jich bavíme, hop. Hop, hop, dobré. To. No, teďka třeba takto. A to už mě nevíde, chybí mě dva. Pojď sem. Můžeme to sebrat, výborně. Točky do inventáře. Máme zase staka 3/4, tady máme nějaký kou. To se takhle porovnám, hop. Vypadá to celkem zajímavě, co? Takhle. Tady takhle třeba. Redstone takhle. No, nevypadá to špatně, počkejte, redstone. Takhle. A to ten strach ještě dobré. Zalejte tady to. Tohle by bylo dobrý. To ještě někde bylo, myslím, já tady. Tam mám kalapis, vidím. Šup, dělej. Páto, že dneska budeme atakovat hodinový díl. Jo. Ale to se budu chtít dneska zbavit. Čekejte, jen se to doprosvítím. Nejdřív se zbavíme jeho pomocníka, zítra. Tak, jo, pomocníka jsme se zbavili. Teď ještě toho zbytku. A nejdřív. Malá odměna za to, že jsme se to tady zbavili, tak pať. Tak a máme tady tu trhinu, můžu taky prohlásit za hotovo. Po minulý dílu se mi sem moc nechtěl, protože jsem se bavil tady bohu zase jeskyně na 2 hodiny pro zkoumávání. Vlastně skoro na 3. Jsem tady už strávil tady v těch jeskyně, že... Jo, no, ale máme to konečně. Tady tu trhinu můžu prohlásit za prozkoumanou, osvícenou, relativně bezpečnou od monster a vytěženou, v podstatě se dalo říct. Jen se tady dovytěžím ten kou. Samozřejmě, že nahoře byl už nějaký suroviny, ale tam jsem vyloženě fakt nechci. Třeba někdy v daleké budoucnosti sem zajdeme, ale teďka už jsem... Ale teďka v nejbližší době už fakt ne. Teď si o to buchtí a pauz. Teďka tam ještě najdu branchmine. Kde je? Tady je. Sluníčko tam asi zapadá pro toho, co vidím. Pojď, běžíme. Tak jo. A nakonec nám ještě 2 točíky zbyly. Tady asi nic. A slyším na někde poblíž té svody. Taky asi slyšíte. Už na. Měli jsme třeba 30. level. Mám 8 a 30. dalších 5 levelů jsme tím získali tím těžením. A pojď, ještě chci někde udat tu 1 točku. Než někdy do nějaký další oblasti dáme. Je to jenom řekno, kdy vysvětlí. Osvícený sak. Ola, hop. A poslední točka udaná. A máme teďka krásných 60 FPS. 58, 62, 60, 59, 60, 60, 50, 43, tyjo, 30. Co se to děje? A vy už jste zase na 60. Konce říká 65. Pěkný. Tak jo, čili uklidíme se ty věci a uvidíme. To vypadá, tady je ta první trhina. To jsme ještě taky nebyli dozadu. No jsou tam točky, ale už to není politý. Počkejte, to ještě v rychlosti teďka polejeme. Nic už ani nebudu dělat, jenom to teďka chci v rychlosti polejet. Ať to tady nestraší ta láva. Hop. Dobré. Tady to si ještě vezmu, ale to je tady takhle pěkně.
připravený, nevím, proč to tady už ještě je. Opravdu už. Třeba jsem musel být nějaký mimo, nebo jsem musel mít plný inventár, takže nějak bych to tady takhle nenechal. A je asi jedno, kterou chodbou půjdeme, takže třeba to bylo. Takže... kolik máme šutrů dneska? Ze dneška, počkej, to bylo spojení. Staka půl. Na dvě jsme měli žádnej. A mohli jsme se zajít do opuštěných dolů prostě bez šutrů, a to... Dobré. Jsme si dokonce žáky ještě přinesli. Já na celá dlouho jsem dneska přemýšlel nad tím, co dělat, ale... Konec jsem se o to dokají do těch dolů, ať už to konečně tady to máme z krku, to je tu část jeskyní. Konečně tady ten soubor jeskyní máme hotový. Už mi to je fakt docela lezo na nervy, že už to tady ještě neprozkoumaný, a že... Přece jenom ten díl jsem točil minulý úterý, a skoro pondělí, že to je skoro týden zase. Tohle se mi tady vůbec nelíbí, takže pozor. No. To bylo. Takže uvidíme. Už jsme na chvilku mohli být na konci, ne? Jo, jasně, tam jak je ta točka napravo, tak už to bude na konci. Když to vždycky poznáš, že já vždycky mám točky napravo. Já jsem napravo takhle. A tam byl jsem napravo, že tam už je konec. Konečně. Tak já máme skrýn tam těch souřadnic, jo. Nějaký z těch tří to je. No, kolik natáčíme? 51 minut, jo. A jsme tu. Že přijít výborně. Vyšli jsme tam asi nějakou jinou chodbou, dal jsem asi tu nehetka další. Ale to je jedno, skočíme okej inventář, skočíme do výpalovny s věcma. A uvidíme. Tak jo. Pojď nahoru. Vážně, jsme nahoře. A je noc. Tože když se spíš skočíme vyspat, než půjdeme něco uklízet. Já doufám, že se mi dneska podaří tady ten díl vydat, jo. Říkám, dneska to točím dopoledne, a to půjdu zrenderovat, odpoledne se to bude uploadovat a večer bych to rád vydal. Chance, easy, hop. Počkejte, a tady ještě teďka, když jsem byl zakáno, tak... Tohle můžu smazat. Co ještě, tady jsem ještě na... Tady všechno, ale... Design skladu už máme taky hotový, ty o 3 měsíce. Ta cedulka tady je úplně zbytečný. Tak jo. No, a můžete se těšit tady na jevště, nejdřív tamhle to. Potom uděláme tri farmu, pravděpodobně pojďme těžit do megategy. Taky máme pěknou, že... To je rychlé. Čekejte. A teďka někdy potřebuju, jo. Tady to už je skoro plný. Ale nic tady už není. Káš, peče se ještě něco? Peče se poslední půstek železa. Jedna, dva, tři, čtyři, tyjo, pět. Jedna, dva, tři, čtyři, sakra, o jeden. O jeden to bohužel nevíde. Něco si odsaď vezmeme, já si odsaď vezmu. Třeba ty drahý kovy. Dobré. To si odsaď vezmu, protože... To skoro si odnesu za kameru teďka. Takže počkej, až něco potřebuji. Uklidit dřevo, uklidit šutry, což je tady v tom patře. No tak tady jsou jenom šutry, ale i tak aspoň. Aha, plno, ale tohle se sem vejde. Se sem část vejde. To je jedno, asi nějaký lak. Hudba nás začíná pěkná hrát takhle ke konci, což je pěkný. Dřevo uklidíme, kolik nám moc bylo, 28. Něco je půl stak nám zůstal, na to jsme si brali stak. Co to ještě chtěl jace důlku? To těch už mám hodně. Tu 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 t
Mělníka zajímá. Wow, gold farma se vyplácí. Wow, iron gold farma se vyplácí. Teďka uhlí, počkejte. Wow, fortune se vyplácí. Lapis. Redstone a krevťák, ten se mohou uklidit nahoře, jsem byla, to je jedno, vrátíme se tam ještě. Ještě opatrovejš a uklidíme ten kraft. Další ozbírky. Já vůbec jsem si zahledně zapomněl vzít. Oni, že už jich tady máme 15. No nic, tak jo, končíme to. 55 minut jsem říkal, že budeme dneska atakovat hodinový díl, taky že jo. Takže, tak jo, končí teďka teda. Dojíst. Někdy jsme tady jenom dvě masa. Jakož byl ten peaceful, vezmu si taky perly. Ty mě došly, to jsem taky udělal, protože jsem si je nevzal, jako bych se mi tam určitě využil ty perly. A to už je jedno, hop. Můžu se zajít do Ender Farmy. Všichni zase pobáživě málo, 2, 4, 5 staků posledních. Vlastně ani ne staků, 16. Bohužel za perly nemůžu stakovat po, 4, po 64, to je možná přidal. Když se perly, vajíčka, takovýhle blbosti, ty se stakují po 16, mohli stakovat po 64. To je možná bylo docela dobrý. Já jsem musel na někoho slavit. Tak jo. Čuji. Tyjo, miliarda slepic už tady je. Vidím, že se nebugujou do toho písku. Já to jsem vlastně říkal, že se vezmu ve streamu, co z Iron Golf Army. Takhle, čili vylezeme nahoru až. Že končí, že končíme díl, že to nedáme nahoru, hop. Hop, hop. Tak jo, děkuji, já to tam pro dnešek ukončím, děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to vás zapomněte, oba hodnotit, jo. Dneska jsme udělali takový menší res, který jsme měli, že jsme prozkoumali ty doly, čili tam ty jesky někde tam daleko vzadu můžu prohlásit za prozkoumaný, osvícený, hotový, čili sice jsem si myslel, že do toho dolu půjdeme třeba až někde za 10-15 dílů, no to přeháním, tak za 5, za 6, a nakonec jsme se na videa hnedka další díl zase, ale bylo to díky tomu, že jsem tomu lajsti, díky tomu lajstinu, že jsem nechtěl rozlišit nic okýho, který farmu si chci právě nechat do toho, čili bylo z toho důvodu, proto jsme to jako udělali tři díly těžící po sobě, ale já doufám, že se nám to teda moc nevadilo a ještě mimo bych vás teda chtěl pozvat na zítřejší lajství, který proběhne teda na mým YouTube kanále na 27.10.2015, je to teda úterý a ten livestream začne přibližně v 9 hodin 30 minut, čili odkaz na ten livestream bude to mít v popisku tohoto videa, čili kdo z vás nedělal informačku, kterou jsem vydával předevčírem v sobotu, tak se určitě na ní podívejte. A pokud jste ji neviděli, tak máte odkaz tady v popisku tohoto dílu, tak jo. A já už to nemusím dneska díl prodlužovat, ještě jednou někoho za shlédnutí a zase někdy. Ahoj. Počkej, ještě narovnat. Čus. Jako zeky. Čus.